Kyoto, Japonsko, 8. října 1594. Ostrý zápach spáleného dřeva se mísí s něčím dalším, co přitahuje dav blíž navzdory jejich strachu. Jsi mezi nimi obklopen obchodníky, vesničany, samuraji a služebníky. Všichni spojeni nemocnou zvědavostí. Uprostřed popravčího místa se tyčí velký železný kotel, vypadá jako černá ústa. Z jeho hlubin stoupá pára, jakoby duchovité prsty sahající k podzimnímu nebi. Slyšíš, jak nahlas volá vař. Ten zvuk je podlý, naléhavý, proniká ti pod kůži, jako bublání. Katovi pomocníci přikládají pod kotel a jak přidávají nové klády, plameny šlehají výš, vrhají na tváře odsouzených stíny. Před kotlem klečí spoutané 2 postavy, chráněné strážemi. Jednou z nich je muž širokých ramen, i přes své okovy. Jeho tmavé vlasy jsou slepené potem a špínou. Vedle něj je možná 7letý chlapec. Jeho malá postava se třese strachy, který nevychází ze zimy, ale z tepla vařícího oleje. Muž se jmenuje Ishikawa Goemon a chlapec je jeho syn. Za chvíli oba skončí v tom smrtícím kotli a ty se staneš svědkem něčeho, co tě bude pronásledovat po zbytek života. Láska otce, která se promění v jakousi spásu, ale i prokletí, zazní jako poslední výzva, jež se ponese staletími. Aby ses mohl ponořit do tohoto momentu, musíš nejprve pochopit život muže, jehož cesta vedla k tomuto hroznému osudu. Vrať se do stínů Japonska, kde se čest roztržená válkou a přežití tancovalo na ostří meče a kde legendy povstávají z popela hořícího světa. Pokud tě zajímají skryté pravdy historie a chceš se dozvědět více o těchto zapomenutých příbězích přežití a utrpení, zvaž stisknutí tlačítka To se mi líbí a přihlas se na další podobný obsah. Nezapomeň mi napsat, odkud posloucháš, tím, že zanecháš komentář níže. Je fascinující, jak tyto starodávné příběhy odhalujeme spolu. Propojujeme čas a prostor díky naší společné zvědavosti na minulost. Je rok 1558 a Japonsko krvácí. Období Sengoku, tedy éra bojujících států, přetváří zemi v bitevní pole, kde feudálové soupeří o půdu, moc a sjednocení. V tomto chaosu se narodí dítě. Podle toho, kdo vypráví, se stane buď největším zlodějem japonských dějin, nebo nejoblíbenějším lidovým hrdinou. Jeho jméno je Kuranoshi. Narodil se v samurajské rodině sloužící klanu Miyososhi v provincii Iga. Mohl vést cnostný život, sloužit svému pánovi a zemřít se mečem v ruce. Ale osud, jak to bývá, měl jiné plány. Představ si 15letého chlapce, který stojí nad těly svých rodičů. Jejichž krev prosakuje do dřevěné podlahy místa, které kdysi nazýval domovem. Muži z Ashikaga šógunátu přišli v noci. Rychle a bez milosti. Jeho otec Ikawa Akashi byl odsouzen k smrti. Jeho jediným zločinem bylo stát na špatné straně politického rozkolu, který se měnil jako písek ve větru. Chlapec se třese, když uchopí otcovu zbraň, stále teplou od krve jeho vrahů. Ale ti už odešli, ztratili se v temnotě, odkud přišli a za sebou zanechali jen těla a zápach násilí. Tento konec je také okamžikem, kdy Kuranoshi umírá a zrodí se něco nového. Něco tvrdšího, rozzuřenějšího, nebezpečnějšího. Stane se žákem jednoho z nejohroženějších mistrů ninjů školy Iga, Momochi Sandajua. Zde v horských údolích, kde jsou stíny zbraněmi a ticho zbrojí, se chlapec učí umění, kterého učiní legendární postavou. Mezi stíny se učí umění meče, tajemství vniknutí a smrtící tanec atentátu, proměňující obyčejné muže na šepoty noci. Avšak i v tomto nebezpečném světě mu srdce zrazuje. Říká se, že se zamiloval do jedné ze svých učitelek, do otrokyně. Jejíž jméno historie zapomněla, ale pro její krásu by stálo za to zemřít. Když Momoi tento vztah odhalí, existuje jen jedna možná reakce. Exil nebo smrt. Chlapec si zvolí exil, ale ne dříve, než ukradne něco cenného od svého mistra. Meč s legendárním zpracováním.
Nůž, který vypadá tak, jako by zpíval svým vnitřním světlem. Tato krádež ho pronásleduje. Je to čin, který ho stigmatizuje jako nukenina, tedy jako uprchlého ninju, nebo muže bezdomova. A tak se Kuranoši na konci mísí s mlhami historie, z nichž vystupuje Goemon. Bez ohledu na to, zda jste bohatý nebo chudý, jeho jméno bude synonymem jak pro teror, tak pro naději. Na konci 16. století je oblast Kanzai místem, kde bohatství teče jako voda pro ty, kdo umí manipulovat s mocí, zatímco venkované přežívají s tím, co jim jejich pánové poskytují. Obchodníci bohatnou z obchodu, samurajští lordi hromadí poklady jako draci zlato a buddhistické chrámy se stávají skladišti bohatství, které by mohlo přivést císaře k slzám. Do tohoto světa extrémní nerovnosti přichází Goemon, přinášející jiný druh spravedlnosti. Představte si scénu. V roce 1580 na bezměsíčné noci leží sídlo bohatého obchodníka v osadce pod hvězdami v tichu. Stráže se pohybují s lenivou sebedůvěrou mužů, kteří se nikdy nesetkali s opravdovým nebezpečím. Uvnitř obchodník spí klidně, sní o maržích z hedvábí a zlata, obklopený rozšiřujícími se obchodními cestami. Neslyší měkké kroky na střeše. Nevidí stín, který se odděluje od tmy a jako tekutá noc se vplíží přes jeho okno. Probudí se teprve, když ucítí studenou ocel nože na svém hrdle a nahlédne do očí, které neslyšeli hněv všech, kdo byli zbaveni majetku. Peníze nebo život, šeptá Goemon. Ale jeho hlas nese váhu něčeho mnohem hlubšího než pouhá loupež. Není to jen krádež, je to znovu rozdělení. Zlato obchodníka vydělané z potu rolníků a práce řemeslníků se vrátí těm, kteří to nejvíce potřebují. Když svítá, obchodníkova truhla je prázdná a v vesnicích kolem Osaky se začínají objevovat tajemné dary. Na dveřích vdovy leží pytel rýže, stříbrné mince v ruce chromého žebráka, léky pro nemocné dítě zaplacené zlatem z osobní pečetí obchodníka. Takto se rodí legendy. Ne ve velkých sálech moci, ale v tichých okamžicích dobroty, které následují po činech výzev. Goemon a jeho následovníci se stávají duchy noci, útočí na bohaté a mocné a znovu rozdělují své bohatství těm, kdo nemají nic. Lidé začínají šeptat jeho jméno s úctou. Tady je konečně někdo, kdo chápe jejich trápení a je ochoten riskovat vše, aby napravil nerovnováhu, která se příliš naklonila ve prospěch mocných. Děti vyrůstají na příbězích o ušlechtilém zloději, který bere bohatým a dává chudým, a v jejich snech se Goemon stává víc než jen člověkem. Přírodní síla, šampion spravedlnosti. Ale legendy, jak Goemon zjistí, mohou být nebezpečné. Přitahují pozornost těch, kteří by raději, aby jejich nespravedlnosti zůstaly nedotčeny. Zatímco Goemon buduje svou pověst ve stínech, jiný muž vystupuje na denní světlo. Toyotomi Hideyoshi se zrodil v rolnické rodině a postupně se vypracoval z nejnižších vrstev společnosti na jednoho z nejmocnějších mužů v Japonsku. Zatímco Goemon se spoléhá na tajemství a vynalézavost, Hideyoshi využívá armády a diplomacii. Zatímco Goemon touží po přerozdělení bohatství, Hideyoshi má ambice ho hromadit. Oba muži se navzájem odrážejí. Vyšli z chudoby a vynikli pouze díky síle své vůle. Získali si důvěru svých následovníků, avšak jejich cesty se dramaticky odlišují. Hideyoshi se stal velkým sjednotitelem, mužem, který ukončí období Sengoku a zavede nový pořádek. Po smrti svého pána Ody Nobunagi v roce 1582 systematicky porazil nebo donutil k ústupu všechny bojující daimyo. V 90. letech dosáhl vrcholu své moci a vládl Japonsku, které po generacích zažilo mír. Ale mír, jak ho chápal Hideyoshi, vyžaduje víc než jen vojenská vítězství. Potřebuje odstranit všechny výzvy autoritě, což je zdrojem chaosu. A ve stínech jeho nového řádu Ishika Goemon představuje vše, co se snaží zničit. Bezpráví, vzpoura. Romantická idea, že individuální svědomí může překonat státní moc.
Nevyhnutelný konflikt nenastane s velkým plánem, ale jako osobní tragédie, která promění jeho politické nepřátele v krveprolití. Goemonova žena Otaki, jejíž krása byla přirovnávána k dvorním dámám, byla unesena muži Hidejoshiho. Někteří říkají, že byla zabita kvůli zločinům svého manžela. Jiní tvrdí, že zemřela při pokusu ochránit své syny před zajetím. Důležité nejsou přesné okolnosti její smrti, ale hněv, který vzplál v Goemonově srdci. Muž, jenž se spokojil s kradením od bohatých a přerozdělováním zlata, nyní touží po něčem mnohem větším. Pomsta. Hrad Fushimi. Koto. Září 1594. Hrad se tyčí jako koruna na vrcholu. Bílé zdi se lesknou v měsíčním svitu. Uvnitř Toyotomi Hideyoshi spí obklopen vrstvami bezpečnosti, které by nikomu kromě mistra umění stínů nedovolili proniknout dovnitř. Ale Goemon strávil roky s dokonalováním schopnosti dosáhnout nemožného. Hradem se pohybuje jako duch. Jeho výcvik pod Momoi Sandai mu dobře slouží. Prochází kolem vnějších stráží. Bloudí labirintem chodeb. Šplhá po schodech do soukromých komnat muže, který vládne Japonsku. Místnost je pro tak mocného muže překvapivě skromná. Hideyoshi leží na futonu. Dýchá hluboce a pravidelně. Na chvíli ho Goemon jen pozoruje. Tento rolník se stal králem. Muž, který sjednotil Japonsko podle své vůle. Vypadá téměř nevinně ve svém spánku. Malý muž s vyčerpanými rysy a šedivými vlasy. Není tu nic, co by naznačovalo železnou vůli, jež formuje národ. Goemon tasí svůj nůž, drahocenný společník po léta. Ocel zachycuje měsíční světlo a zdá se, že září vlastní vnitřní vášní. Rychlý úder a tyran bude mrtvý. Japonsko se osvobodí od jeho útlaku a Otaki bude pomstěna. Ale když zvedá zbraň, zakopne o hranu malého stolu. Bronzový zvon, umístěný tam pro slavnost, padá na zem s hučením hromu v tichu noci. Důsledky jsou okamžité a katastrofální. Stráže se vyvalí z utajených míst. Jejich meče jsou již tasené. Hideyoshi se náhle posadí. Jeho oči se rozšíří, ale už začíná počítat. Během několika sekund se Goemon ocitá obklíčen. Jeho nůž je na hrdle muže, kterého už nemůže zabít. Hlas Hideyoshi Deoshiho zní překvapivě klidně, i když se muž probudil vedle vraha. Velký Ishikawa Goemon konečně ukázal svou tvář a já jsem se jen ptal, kdy k tomu dojde. Goemon mlčí, nemá co říct. Uvědomuje si, že selhal, a to znamená smrt. Ne však jen smrt. Něco daleko horšího, co by smrt mohla vypadat jako milost. Soud. Pokud se tomu tak dá říkat, je rychlý a předem daný. Goemon stojí před Hideyoshim v hlavním sále hradu Fushimi s rukama spoutanýma a vztyčenou hlavou. Kolem něj jsou úředníci a vojenské velitelství, kteří se s otevřenýma očima dívají na muže, jehož čin je součástí historie. Na trůně sedící Hideyoshi zkoumá svého útočníka s téměř obdivem. Konec konců je to cenný protivník, muž, který se téměř dostal tam, kde jiní selhali. Ishikawa Goemone, oznamuje. Hideyoshiho hlas se rozléhá po celé síni. Jsi obviněn ze zmocnění loupeže a pokusu o vraždu legitimního vládce Japonska. Jak se k těmto obviněním stavíš? Goemonova odpověď je prý majestátní a odvážná. Hovoří jako muž, který žil podle svých vlastních pravidel a je připraven za ně zaplatit, ne jako viník, který prosí o milost, když se dívá přímo do Hideyoshiho očí. Ano, jsem vinný ve všem, co si vyjmenoval, prohlašuje s jasným a silným hlasem. Kradu bohatým, abych pomohl chudým. Vyzývám zákony těch, kteří utlačují slabé. A ano, pokusil jsem se tě zabít, protože jsi tyran, který zapomněl, že moc má sloužit lidem, nikoli je ovládat. Sál je v šoku, ozývá se šepot. Nikdo si nedovolí mluvit k Hideyoshimu tímto způsobem. Nikdo se mu neodvažuje postavit takto čelem. Ale Goemon nekončí. Pokud jsou to zločiny, pak se hrdě považuji za zločince. Pokud je zradou výzva k nespravedlnosti, pak se rád považuji za zrádce. Dělej, co chceš, ale věz,
že já nebudu jediný. Chudí budou vždy potřebovat hrdiny a tyrani vyvolají povstání. Hideyoshiho výraz zůstává během této řeči klidný, ale ti, kdo ho znají, v jeho očích vidí sílící hněv. To není jen výzva, je to přímý útok na vše, co vybudoval a co představuje. Mluvíš o spravedlnosti, odpovídá Hideyoshi, jeho hlas zní nebezpečně tiše. Ale spravedlnost vyžaduje pořádek a ten si žádá, aby ti, kdo porušují zákon, čelili následkům. Žil si násilně, Ishikawa Goemone, teď s tím zaplatíš. Když trest dorazí, je tak šokující, že i ti nejtvrdší dvořané zadržují dech. Smrt vařením. Tento trest je tak vzácný a hrozný, že je vyhrazen nejodpornějším zločinům. Ale Hideyoshi pokračuje. A protože se nazýváš šampionem lidu, uvidíme, jak moc je miluješ. Tvůj syn sdílí tvůj osud. Zemře tak, jak zemřeš ty, pomalu a v bolestech. Tak každý, kdo mu bude svědkem, pochopí cenu výzvy legitimnímu pořádku. Tehdy se Goemonova chladnokrevnost konečně zlomí. Jeho syn, nevinné dítě, které se jen jmenuje po svém otci, zaplatí za jeho hříchy. Bolest, kterou Goemon cítí kvůli svému dítěti, je horší než jakékoliv fyzické mučení. Dítě je nevinné, říká a jeho hlas poprvé zní roztřeseně. Zabij mě, jak chceš, ale dítě ušetři. Nezaslouží si tento osud. Ale Hideyoshi je bezohledný. Dítě je tvůj syn. Neseš jeho krev, jeho jméno a odkaz vzpoury. Japonsko bez vás dvou bude lepším místem. V noci před popravou sedí Goemon ve své cele, objímající svého syna, který se k němu tulí. Možná 7letý chlapec si ještě úplně neuvědomuje, co se chystá stát, ale cítí tíhu otcovi beznaděje. Tati, zašeptá, jo, zítra umřeme. Goemon se dívá na toho nevinného chlapce, který je vtahován do smrtelného zápasu mezi jeho otcem a japonským vládcem. Jak vysvětlit 7letému dítěti, že zemře za chyby, které nikdy nespáchalo, za vzpouru, kterou si nikdy nevybralo? Ano, odpoví nakonec. I když je to vždy smutné, pravdu nehodlá skrývat. Zítra umřeme. Dítě na chvíli zmlkne, zpracovává tuto informaci s podivnou klidností, kterou děti občas projevují tváří, v tvář nepochopitelným katastrofám. Bude to bolet? Ptá se. Goemon zavře oči a snaží se zadržet slzy. Ano. Bude to bolestivé? Budu s tebou, slíbí Goemon, přitahuje syna blíž. Budu tě držet a nikdy tě nepustím. Chlapec přikývne, vypadá spokojeně s touto odpovědí. Možná si v duchu myslí, že když je jeho otec vedle něj, smrt není tak děsivá. Goemon tráví zbytek noci psaním básně o smrti. Je to tradice, která odsouzeným umožňuje zanechat poslední vyjádření svých myšlenek či víry. Když je báseň hotová, stává se jak vyznáním, tak proroctvím. Tělo zloděje lze spálit, ale jeho duši nikdo nezničí. Zloději tu budou navždy, ať už bohatí či chudí. Tato báseň hovoří nejen o osudu jednotlivce, ale i o věčném boji silných a slabých, bohatých a chudých, vládců a podaných. Goemon v smrti vidí část něčeho většího. Sílu, kterou žádný trest nemůže zničit, bez ohledu na jeho hrůzu. 8. října 1594. Chrám Nanzenci v Kjótu. Brzy ráno se rozednívá. Místo popravy je plné diváků, obchodníků, rolníků, samurajů a mnichů, přitahovaných strašnou přitažlivostí, jež svědčí o něčem bezprecedentním. Smrt vařením je určena pro nejodpornější zločiny a většina přítomných to nikdy neviděla. Velký železný kotel stojí uprostřed prázdného prostoru. Jeho černý povrch matně září v ranním slunci. Z hlubin stoupá pára a vzduch je nasáklý vůní zahřátého oleje. Oheň pod ním hoří od úsvitu a olej uvnitř už má teplotu, která by okamžitě zabila člověka. Goemon a jeho syn jsou přivedeni vpřed v okovech. Dítě stojí vedle otce, jeho malá ruka se pevně drží Goemonova hábitu. Davy se ještě více stahují, jejich hlasy tvoří tiché mumlání plné očekávání a hrůzy. Já sám Hideyoshi je přítomen.
Sedí na zvýšené platformě a sleduje události. Jeho obličej nevyjadřuje žádné emoce, když pozoruje poslední chvíle muže, který se pokusil o jeho vraždu. Odporný Kat, jenž tuto hroznou povinnost vykonává již dříve, vystupuje vpřed a s chladnou profesionalitou vysvětluje proceduru. Odsouzený bude nejprve spuštěn do oleje po nohou, aby prožil veškerou bolest své smrti. Nebude žádného milosrdenství, jejich muka nebudou mít rychlý konec. Gemon tato slova naslouchá bez jakéhokoliv náznaku strachu, ale synova ruka se mu pevněji drží. Dítě se na něj dívá s hrůzou, ale zároveň s důvěrou v očích. I v této kritické chvíli věří, že ho otec ochrání. Pamatuj si, co jsem ti říkal, zašeptá Goemon svému synovi. Nepustím tě. Stráže se k ním blíží, chtějí vzít dítě a hodit ho do kotle. Když se k malému natáhnou, Goemon udělá něco, co se vryje do paměti na věky. Zvedne syna nad hlavu a snaží se ho co nejdál držet od vroucího oleje. Řetězy, které ho svírají, mu téměř znemožňují tento čin, ale beznaděj mu dodává sílu. Jeho svaly se napínají, ramena ho pálí, ale dítě stále drží ve vzduchu. Dav zadržuje dech. Exekuce by měla probíhat jinak. Odsouzenci by se měli podrobit svému osudu, s důstojností nebo hrůzou, ale neklást odpor. Goemon však neprotestuje jen tak. Vyjadřuje své stanovisko pokud toužíte po našich životech, volá. Jeho hlas se nese nad tichým davem. Nejdřív vezměte mě. Nechte mé dítě zemřít rychle a bez bolesti. Kat se obrací k Hideyoshimu pro pokyn. I když neví, jak reagovat, Hideyoshimu se tvář nemění a kývnutím hlavy dává znamení, aby exekuce pokračovala. Řetězy klesají a Goemonovy nohy se dotýkají klesajícího povrchu. Následky jsou okamžité a hrůzostrašné. Vroucí kapalina mu spaluje kůži, zatímco se jeho tělo kroutí v agonii, ale on stále drží svého syna nad hlavou. Dítě křičí, ale není jasné, zda z hrůzy, nebo z tepla, které stoupá ze spodu. Klesají dál. Řetěz se snižuje, kroužek po kroužku. Olej dosahuje Goemonových kolen, pak pasu, posléze hrudi. Každý centimetr přináší nekonečnou bolest, ale jeho ruce zůstávají pevné. Nadále drží svého syna daleko od smrtících teplot. Dav se dívá v ohromeném tichu. Někteří otevřeně pláčou, jiní odvracejí pohled, protože tuto scénu nemohou unést. Všichni si však uvědomují, že jsou svědky něčeho bezprecedentního. Projevu otcovské lásky v těch nejextrémnějších podmínkách. Když olej dosáhne Goemonova krku, jeho síla začíná slábnout. Ruce se mu třesou a dítě začíná klouzat. Ale místo, aby syna pustil do vroucího kotle, Goemon provede čin, který bude diváky pronásledovat po zbytek jejich životů. S odhodláním ho vtlačí do hlubin oleje spolu s sebou. V jediné rychlé soucitné akci se ponoří do smrtící kapaliny. Když vroucí olej zakryje jeho hlavu, dětský křik okamžitě utichá. Smrt nepřichází pomalu, ale okamžitě. Poté Goemon znovu zvedne tělo svého syna nad hlavu. I když jeho vlastní život pomalu zhasíná, drží ho jako prapor výzvy. Ač olej ničí jeho tělo, jeho láska k dítěti, které nemohl zachránit, zůstává silná, alespoň mu ušetřil dlouhotrvající bolest. Poslední obraz, který Dav vidí, je Goemonova spálená, umírající, ale stále výzvově vyhlížející tvář. Jeho oči se upírají na Hideyoshiho s takovou intenzivní nenávistí, že ti, kteří to viděli, cítili náhlý chlad. Poté se oba potápějí pod hladinu. Goemon vzal svého syna s sebou a hrůzný pohled končí. Exekuce Goemona a jeho syna měla sloužit jako důkaz, že odpor vůči autoritě má svou cenu. Hideyoshi ji zamýšlel jako varování, tak hrozivou scénu, že by zlomila jakékoliv myšlenky na vzpůru v srdcích svědků. Místo toho se to stalo něčím zcela jiným. Obraz otce, který je ochoten obětovat všechno, aby ochránil své dítě i tváří v tvář smrti, se v lidech odrazil nečekanými způsoby. Goemonovo dědictví, místo aby bylo zničeno, proměnilo exekuci notoricky známého bandity na legendárního lidového hrdinu.
Příběh se po Japonsku šířil jako lesní požár. Jak byl vyprávěn, narůstal. Goemon se stal nejen mužem, ale i symbolem. Stělesňoval odpor proti útlaku, lásku k rodině a věčný boj mezi silnými a slabými. Jeho smrtelná báseň, která byla promluvena z jeho vězeňské cely, se proměnila v jakýsi manifest pro ty, kteří byli zbaveni majetku. V následujících letech jeho jméno převzali další zloději a vzbouřenci, kteří pokračovali v jeho odkazu, kradli od bohatých a dávali chudým. Úřady tyto napodobitele chytali a trestali, ale na tom nezáleželo. Idea Goemona se stala mocnější než on sám. Velká železná vana byla pojmenována Goemon Buro na jeho počest. Temná ironie, která proměnila nástroj jeho smrti v symbol očisty a obnovy. Kdykoliv si někdo vychutná horkou koupel, vzpomene si na muže, jenž zemřel ve vroucím oleji, protože miloval spravedlnost více než vlastní život. Kabuki divadla oslavují jeho příběh v hrách, které po staletí přitahují diváky. Umělci ho zobrazují jako hrdinu s nadlidskou silou, schopného dosáhnout úspěchů, které jsou pro běžné smrtelníky nedosažitelné. Spisovatelé píší romány o jeho fantastických dobrodružstvích, ale snad nejtrvalejším odkazem Ishikawy Goemona zůstává otázka, kterou jeho život a smrt vzbudili. Jaká je správná reakce ve světě, kde moc leží v rukou několika lidí, zatímco bohatí se stále obohacují a chudí bojují o přežití? Podrobit se autoritě nebo se vzbouřit za spravedlnost? Goemon zvolil vzpouru a zaplatil za to cenu nejvyšší. Přesto i když přišel o život, získal něco, co Hideyoshi nikdy nemohl mít. Nesmrtnost v srdcích a myslích lidí. Od doby, kdy Ishikawa Goemon a jeho syn zemřeli v tom vroucím kotli, uběhla 4 století. Ale otázky, které jejich smrt vyvolala, jsou dnes stejně aktuální jako v roce 1594. Svět se změnil k nepoznání. Máme technologie, které by lidem z období Sengoku připadaly jako kouzlo. Vlády, které tvrdí, že reprezentují vůli lidu, a právní systémy, jež slibují spravedlnost pro všechny. Přesto základní nespravedlnosti, které Goemona vedly k vzpouře, stále přetrvávají. Bohatí se i nadále obohacují, zatímco chudí bojují o přežití. Silní lidé se vyhýbají následkům svých činů, zatímco slabí trpí za zločiny, které nespáchali. Mechanismy útlaku se staly sofistikovanějšími, ale nezmizely. A tak legenda o Goemonovi pokračuje. Ne jako historická kuriozita, ale jako živá výzva. Připomíná nám, že existují chvíle, kdy se státní zákony střetávají se zákony svědomí a že požadavky na spravedlnost nás nutí riskovat vše, co máme rádi. Také nám ukazuje hrozivou cenu takových voleb. Goemonova vzpoura ho připravila o příležitost vidět svůj život, svou rodinu a svět, za který bojoval. Jeho syn zemřel za volby, které si sám nevybral. Byl nevinnou obětí války, jež nebyla jeho volbou. Obraz posledního okamžiku, kdy otec drží umírajícího syna nad hlavou, zatímco se sám propadá do ztráty, zůstává jedním z nejsilnějších symbolů lásky a ztráty v historii lidstva. Ukazuje nám, čeho všeho jsme schopni v našich nejlepších chvílích a co jsme ochotní obětovat za to, čemu věříme. Nakonec možná skutečný odkaz Ishikawy Goemona není krádež nebo vzpoura. Je to připomínka, že v tomto světě existují hodnoty, za které stojí zemřít a že největší tragédie často pramení z konfliktu mezi láskou a spravedlností, mezi touhou chránit naše blízké a potřebou bojovat za to, co je správné. Muž, který byl zaživa uvařen se svým synem, se stal víc než pouhou historickou postavou. Stal se zrcadlem, v němž můžeme odhalit své vlastní duše a otázkou, na kterou si každá generace musí najít odpověď. Když čelíme nespravedlnosti, skloníme hlavu nebo se postavíme na odpor. A pokud se rozhodneme vzdorovat, jsme ochotni nést následky. Železný hrnec už dávno schladl, ale oheň, který Ishikawu Goemona táhne k jeho konci, stále plápolá.
Čeká na někoho, kdo bude dost odvážný nebo naivní, aby převzal jeho prapor. V tichých chvílích po půlnoci, kdy je svět v klidu a mocní spí v pohodlí svých ložnic, někteří říkají, že stále slyší ozvěnu otcovské lásky, která po staletí vyzývá neochvějně a navždy. Domov.